Určitě to mezi nimi jiskří. Tak sucharka, já jsem děsně vtipná. Promiň, že beru vážně svoji práci. Na rozdíl od tebe, jsem profík. Nevím, proč jsem se těšila na spolupráci. Já to vím. Co prosím? Kdo by se mnou nechtěl dělat? Jsem juniorský špion roku. Za skromnost to zřejmě nebylo. Ne, spíš za to, že jsem sejmul 43 špionů. Hele, ty jsi mě utřela. Ale ne, promiň, pokračuj. O čem jsme tam mluvili? Jo, aha, o tobě. Lásko, to je neskutečný. Za měsíc spolu už budeme 20 let. A všichni říkali, že to nevydržíme. Tím všichni, myslím, tvou matku. Jo, doufala, že si vezmu Zejna. Zej, můj exporťák. Ani mi o něm nemluv. Proč? Už nám od něj nic nehrozí. Před 16 lety si ho odstranil. Jenom na něj pomyslím a běhá mi mráz po zádech. Fajn, tak obrátíme list. Poslyš, napadlo mě. Na naše výročí uděláme u nás doma velkou oslavu. Pozveme rodinu a přátele a obnovíme svůj slib. To se mi nezdá jako dobrý nápad. Máš pravdu. Dům je moc malý. Uděláme velkou oslavu a v restauraci pozveme rodinu a přátele a obnovíme svůj slib. Jo, to se mi taky nezdá. Máš pravdu. Chce to prostor na tanec a kapelu. Pronajmeme si jachtu. Uděláme velkou oslavu, pozveme rodinu a přátele a obnovíme svůj slib. Skvělý nápad, Kejku. Jo, a co? Mám ještě lepší nápad. Mohli bychom zůstat doma, pozvat naše děti, dobře, kouknout na film a objednat pizzu. To není 20. výročí, to je středeční večer. A je to tady. Kdykoliv chci na výročí něco podniknout, říkáš jen něco malého. Já chci něco velkého. A fakt velkého. A to pořádně velkého. Jednohubky, kaviár, humr, kytky a hudba. Chci tančit, až mě budou bolet nohy. A chci tam mít všechny lidi, který známe, aby viděli, jak jsme spolu šťastní. Na svou obranu říkám, nechal bych tě vybrat náplně. Čau, Case, co je novýho? Novýho? Mariso, večer jsme spolu asi 4 hodiny telefonovali a jeli jsme sem spolu autobusem. Co může být novýho? Čau, lásko. To je asi nový. Čau, Brete, co tady děláš? A hlavně, vážně ti řekla lásko? No, jsem její kluk. To je tvůj kluk? Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Zapomněla jsem se zmínit, že mám kluka. Monumentální historický moment, že máš prvního kluka, bych si asi pamatovala. Nevěděl jsem, že jsem tvůj první kluk. To dost, že jsem nechtěla. Tak dost povídám. Jsem Casey, na nejlepší kámoška Marisa, ale určitě o mě všechno víš. I když já z nějakého záhadního důvodu, ke kterému se dostanem, o tobě nevím nic. No, protože je to nový. Hodně, hodně nový. To je fakt. Ještě jsi mi neřekla, že jsem tvůj kluk. Jo, ale řekla jsem ti plno jiných věcí. No, moc mě těšilo, Brete. Nechám vás vyhrdličky o samotě.